Ahoj, děti, jsme na straně nadepsané mě dvě a pouštíme se do třetího cvičení, které vyřešíte samostatně po přečtení zadání. Jenom připomínám, že ano, se dá napsat i psacím písmem. Stejně tak? Ne. Prosím, přerušte video, vyřešte samostatně. Potom se vraťte, porovnáme řešení. Máte hotovo, tak jaké bylo zadání? Prohlížej cvičení dvě, přečti a napiš ano, ne. Takže si přečteme první výrok, bydlíme na vsi. Mhm. To se musím podívat, to se mi tady nezdá, takže se podíváme do textu. Náš dům, bydlíme v pěkném domě, na okraji města. Takže ne, ne, nebydlí na vsi, ale bydlí na okraji města, takže ve městě. Další výrok. Pán Veselý je sochař. Tak na to se také podíváme. Tady bylo někde, že je umělec. Tady, už to vidím. Pán Veselý je umělec, ale to ještě nevíme, jestli je sochař. Maluje krásné obrazy. No, tak teda sochař vytváří sochy, ale obrazy, obrazy maluje malíř. Takže, ne, ne, tady dám ne. Pes měříků je ňav. Počkat, opět. Měříkovi mají dvojčata a psa. Aha, ne ňafa, ale ňufa. Ňufa. Tady je dneska všechno špatně v tomhle cvičení. Tak uvidíme ještě poslední. Věta. Moje sestra je Emma. Tak na to se také musíme podívat. Z čeho to mám poznat? Poraďte mi. I, jo, už vidím. Mhm, tady z té věty předposlední. Někdy dovolí naší Emě. Aha, takže ti svobodovi, to jsme zjistili tady, mají dvě děti toho, kdo vypravuje tento článek, a ještě Emu. No a Ema, to je dívčí jméno, takže to je sestra. Takže moje sestra je Ema. Ano, tak. Výborně, takže já se ještě podívám tady pro jistotu na řešení. Ne, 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 ano. Tak. A vy? Máte to také tak? Výborně. A kdo jste psal psacím? Mhm, pár vás je. Gratuluji. Takže jsme zvládli další cvičení.